Takže Míno Český poprvé na rozhovor, klubová televize v CPK TV. Míno, prosím tě, dneska 3-0 výhra, tak nejprve se zeptám na zápas. Asi spokojenost jako za realizační tým. No, určitě radost za celý realizák, spokojenost s výsledkem, spokojenost se hrou. Myslím, že hezký odpoledne. Máme tam ovšem to je z tvýho ranku, máme tam dva padlí, už stříleli v prvním poločase, bude to v pořádku? Já si myslím, že do příštího týdne jsou všichni v pořádku. Ještě tam prosím tě byla situace, kdy náš přezdívaný železný zekon Jirka Švarc zahodil balon do autu a co se tam stalo vlastně, pak si musel startovat k němu? Po souboji potřeboval jen trošku prodejchat, takže je v pořádku. Měl vyražený dech nebo? No, dá se říct, že jo. Ty pracuješ také u žen, u reprezentace, jak bych to srovnal působení masérské u žen a u chlapů v přední kopaně? Tak já si myslím, že to působení masera je všude stejný, ale přístup nebo mentalita obou pohlaví je odlišná, ale v každém případě přístup masera k týmům je všude stejný. To znamená? Je to servis pro tým. Ty jsi přišel k týmu a od té doby jenom vyhráváme. Je to teda z tvé strany pravidlo, že kamkoliv přijdeš, tak tam se tohleto děje? Tak bohužel to pravidlo není, ale v každém případě je to hezký. Jak si to užíváš? 100%. Jak to ještě taková série může trvat? Tak já doufám, že co nejdýl a s touhle s tou sestavou není důvod, aby nepokračovala dál, když je mi jasný, že další zápas bude hodně těžký. My to děkujeme a pěkně se starej o nohy našich fotbalistů a aby jsme byli stále v kompletní sestavě. Děkuju.